aj budu ležet na marach, aj budu ležet na marach. Hej nám, hej, jak nebesa peřina, hej nám, hej. My jsme se rozhodli zrealizovat takový projekt, který vlastně nejdříve měl svoji koncertní podobu před rokem v Náměšti nad Oslavou na folkových prázdninách a na základě toho vznikla možnost tady tento koncertní program natočit. Na té nahrávce se podílí taky ženský sbor z Kudlovic, dále Jitka Šuranská trio a stará beskydská muzika Ruky na dudy, pak Sdružení nezávislých jazzmenů. Vlastně zkoumáme hranice mezi různými žánry, ale zkoumáme taky prostřednictvím písniček, lidových písniček a taky nějakých nových kompozic. Zajímavá témata, která jsou taky hraniční, například hranici mezi životem a smrtí, mezi světlem a tmou a mezi dnem a nocí. Inspirace pro takovouto fúzi vznikla vlastně z našeho hudebního kontextu, teďka myslím konkrétně teda mě a Jitku Šuranskou, protože my vlastně oba dva jsme muzikanti, kteří se snaží posouvat nějak jako interpretaci té lidové muziky za hranice všednosti. Současně taky jazzový muzikant a mám samozřejmě tady z této muziky hodně v hlavě a mám spoustu muzikantů kolem sebe, kteří vlastně jsou jazzoví muzikanti, tak jsem se rozhodl, že bych rád propojil i tady tyto světy, svět jazzu a svět té tradiční hudby. Nápad uskutečnit takovýto projekt vznikl vlastně při setkání mě a Mariana Friedla, když jsme spolu začali hrát kapele Jitka Šuranská trio, tak jsme spolu také začali trávit čas cestováním a povídáním. A tehdy jsme si vlastně uvědomili, že oba dva si řešíme vnitřně otázku, co je to vlastně dnes tradice? A protože ani my jsme tu odpověď nikdy nenašli, tak jsme si říkali, že tímto projektem nám i celému světu zamotáme hlavu ještě víc. Když ráno vstala, už služit dala, aby jeho duša čistá pokoj dostala. On je to vlastně taky jakýsi průzkum toho materiálu. My tam se hodně opíráme právě o ten východomoravský hudební jazyk a pokud bychom ho nezdíleli, tak by to bylo velice složité vlastně dát dohromady nebo výsledek byl úplně jiný. Ale tím, že všichni ten východomoravský jazyk vlastně sdílejí, tak se s tím pracuje dobře i přesto, že tady máme sbor žen z Jižní Moravy, které jsou zvyklé na určitý projev folklorní a na určitý styl. A máme tady ty kluky z té Severní Moravy z Beskyd, kteří mají úplně odlišný samozřejmě jako ten folklorní background. Ale podstata je, že my ten východomoravský hudební jazyk máme úplně stejný. Stávaj, mamila, kochaní moje, pan Farachona, sleduj ho tu je, stroje se, milá, stroj se. Stávaj, mamila, když tento projekt momentálně vzniká jako studiová nahrávka, tak je proveditelný naživo. Jediné, co k tomu potřebujeme, je velké jeviště, protože je nás hodně, ale rozhodně se všichni rádi uvidíme a živé koncerty budou.